Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle bude opět video. A počkejte, já vyberu jenom písničku, ona se mi to totiž seká, když tak se omlouvám, že se mi to seká. V téhle hře platí, že čím větší výzva. Jo, počkejte, já vám něco ukážu, ale to až potom. Já musím vybrat nějakou písničku. No, takže pokud by se vám tohle video líbilo, tak dejte like, odběr a komentář. A já jsem na to můžu teda vrhnout. Je. Yeah. Když půjdete na Google Earth, já už to teda zkusím. Tak když vlastně... pole, pozdě, tak si můžete povšimnout, že tady něco je. Já takovou chvilku nebudu mluvit, jo? Thank you.
dámy a pánové, toho dostali, jde po autobusu v Božská pole Plzeň. Nosíme jen 7x před tím, než ho vyhodíme. Kterou vám nebudu ukazovat. Jsem tam teda napsal svoji adresu, kterou vám teda fakt ukazovat nebudu, je mi to fakt líto, ale můžete mě sledovat aspoň na tom TikToku. Hele, koukejte, tady rovnou jeden autobus stojí, že je blbě vidět, víte? Čekajte, tady jeden autobus stojí, která taky to na tom Google Earth, tak to není vidět, protože, ale to, tenhle autobus byl na Borských polích, to si byl na to. Banana, banana. Tyhle všechny písničky, co máte, co teďkom poslouchám, tak máte samozřejmě taky v tohle popisku, jsou fakt libový, doporučuji. Patapapaya. Tady je plzeňský.
kdybyste jako nevěděli. Tak jsme v depu tramvají a je to tady docela jako dobrý, jako jo. Jako lepší by to teda bylo, kdyby tady těch tramvají bylo víc. Jo, tady je tramvaj. Tady je taky tramvaj. Tady je Vario. Tady jsou tykadla! To jsou tykadla na tramvaje! LOL! Hovno! Pardon. Tady jsou autobusy starý! Fakt jo, koukejte, že vám nekecám. Počkejte. Vidíte, fakt starý autobus. Nevím teda, co dělá, ale v depu tramvaj. Toto jsou plzeňské tramvaje. Mně se líbí tady tahle sto tramvaj. To s těma dvouma harmonikama. Ty vole, já si těch mimoní posaru. Tady je také. Tramvaj. Tady také. Já vám teda ukážu. Tato tramvaj se mi líbí. Pak je tady ještě jedna tramvaj, která se mi líbí. To je tato. Tato je krásná vesmírská. To je přiblížen. Vario. Vario. Nějaká škoda, tady tohle nevím, co je za tramvaj. Já ty tramvaje neznám, ale bydlím v Plzni, takže... Respektive... Pičo. No. Tak to bychom teda měli. Já teda doufám, že se vám tohle video líbilo, já teda nevím, jakou tramvaj to ukončíme. Počkejte. Já bych to asi ukončil tamtou. Takže pokud se vám tohle video líbilo, chtělo, mrzkně dám like, mrzkně tam odběr, komentář, zvoneček. A já se uvidím u dalšího videa z Google Earth. Ještě jednou vám tady teda ukážu Google Earth. A u dalšího videa zatím. Čau.